tu po mé straně stojí pan Svaťa Knecht, pořadatel této dnešní akce. Pane Knecht, mohl byste nám říct, jak vás napadlo, že takováhle akce, která tady dlouho ve Vyškově nebyla, že se bude pořádat zrovna v Moravanu? No, tak zaprvé mám rád živou muziku a hlavně blues. Předtím jsme to pořádali ve sklepních prostorách pod muzeem, ale tam byly problémy, byly tam technické problémy, protože jednak tam i bylo topení, musela se tam nanosit praktikáble, kde by vystupovaly ty kapely, dále kde by se dalo sedět, to znamená lavice, stoly. A s tím topením to tam bylo dost nebezpečné, protože se tam topilo propanem butanem, což nám jako se zdálo být takový dost nevhodný. A proto jsme se rozhodli, že zkusíme to tady v této restauraci, která samozřejmě má topení, osvětlení, nejsou tady takové problémy, jako byly ve sklepních prostorách. Takže to zkoušíme a myslíme si, že podle účasti, která tady je, zatím je velice slabá, tak to zkusíme ještě příští měsíc, snad bude i propagace lepší a účast bude podstatně vyšší, než je teď. A můžu se zeptat, vy jste zmiňoval to sklepení, protože náš server natáčel reportáž, jestli víte, jak tady byli bluesmeni, jazzmeni z New Orleans, a padla otázka na ředitele MKS, na pana Kadlace, jestli by bylo možno v budoucnu tady ty, protože já o tom vím, že tam ty bluesové večery probíhaly, jestli se ty akce, jestli by se nedalo udělat něco pro to, aby se to sklepení zprovoznilo tady na té akce. Byl byste pro podporu, podpořil byste třeba tady ten projekt udělat ze sklepení bluesový klubík nebo vůbec nějaký takový hudební klub? No, já si myslím, že já bych to určitě podpořil, ale je to velice náročné, hlavně teda finanční. A myslím si, že spíš by to měli podpořit jako diváci. Jo, ti, kteří tam přijdou, tak by se muselo zvýšit vstupné, na to by se muselo předem upozornit, ale nevím, jestli by na to přistoupili. To teda teď. Já teda doufám, že lidi dají na kvalitu a na kvalitní hudbu, živou hudbu, a že by takovýhle projekty podpořili, a doufám, že se něco takového stane. Takže dnes 5.11. v Moravan Centrum proběhl koncert kapely Bluesers a Rustin Nails z Brna. Dokonce tady můžete vidět občerstvení, což je opravdu velice neobvyklé v tuhle storoční dobu a před tady tímhle s ním podnikem. Takže ti, co jste zůstali doma, možná jste udělali chybu. Pro Vyškov.cz Jana Šafránková. Shut up.